Ty já to natočím, i kdyby to byl no-camp. Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přidat u nového fotbalového videa a dneska si zahrajeme tagball tady na tom stole, který vypadá teda dost špatně a taky je. Každopádně tady o to video jste si psali právě už v minulým díle, kde jsem dal trošku takový úryvek, že to hrajeme právě vždycky před tréninkem jako do cvička, tak jsme se rozhodli, že bychom to mohli natočit se Štípasem. A hlavně to bude oživený tím, že oba dva jsme si koupili ty nejnovější GoPro, který si dáme takhle na hlavu a ty záběry mi mohly vypadat superově, tak uvidíme, jak to dopadne. Každopádně mě zbývá ještě udělat jedna věc. A to je ta, že vezmu tenhle balon, který vyměním za tenhle balon. OK, jdeme na to. Ten zvuk tam musím dát, nebo? Že to je dobrý. Je to dobrý. Svítíme. Ty svítíš. Ty taky. OK. Ha! Necítáme, jdeme. Já teď poslední dobou vůbec nepřemýšlím nad tím, co dávám na střižbu. Ne, ty vole, zabij to víc. Nemůžu pravou, dal jsem dvakrát. Jo. Jednou na verš. Hala. Kámo, to bylo co za Beyblade? Ty bo... Ne! Já jsem čekal, že se ještě odrazí. Ne! 2-1 vedeš. Ah, nedošáhl. Ty bo, nedošáhl jsem. Ano! Ne! Pičo, tohle musí trefit! Ty jo, proč se to neodrazí jinak od... Hele! Ne! To elektřina dobrá, ty jo. To, nespinkej mi. Nespinkej mi. P4, dáš. Já furt přemýšlím, teď jsem pravou středně sral, já jsem mám v tom teď bordel, tyjo. Jak nemůžeš dávat hlavičkou, tyjo, tak jako, jo. Jo, přesně. A teď musíš, vole. Jak to, že to netrefím? Mně se vždycky líbí, ty to úplně vybereš, tyjo, já tady nadávám na tu stěnu a ty to stejně zkazíš. To byla asi chyba. Já to budu tak, že dělám prosím, jsem to prostě jako, že to byl jednoduchý, že jsem to mohl zahrát líp. Ne. Dobrý. To už ne, kam už ne. Takže teď je to 10-8. 10-8. A teď je to 11. Ty vajan. Pojď. Ano, dobře okýnko, dobře okýnko. 1-0. Nemá kam uhnout. Fakt? Jo. Protože jsem si tady do toho strčil levačku a říkám, dobrý, mám nabito na pravou. Ty vole, uhrál, no. Jo. Ty. Je ser, že to netrefím tohle. 4-3. Na! Hele! Hele! Po čtyřech. Vítej zpátky, Honzo. Já jsem to věděl, ale zase, já ti říkám, já na to čumím, já jsem totálně zpomalený, náky.
To vystřihnu. To bylo hezky. Ten je dobrý, ne? Ten už dáváme, to šlo přes celý stůl. 7-4. Tahle strana to je něco jiného. Tahle strana je to dobře. Těším se na ní. Jak to, že to neteklo? Já nevím. Jak to? Přestaň. Je tak. Děkuju. Dvakrát pravá stejně. Ty vole, tak tohle byl ode mě super set, jo. Ty. Kam? Podání si klidně nech, díky, okýnko. To je škoda. A zase, ne, ty vole, a zase čumím, ty vole, já jsem línej, to je ta včerejší posilovna. Tady máš, nepotřebuju výmluvy, ty jsi byl taky v posilovně? Tři, tak už bylo volno, ale kámo, nečekal jsem, že to takhle. Bokníko! Nemůžu pravou, nemůžu pravou. Takže mám bod! Ty vole. 3-4. To bylo ode mě hezký! Po tebe ještě hezčí. Zase hezký! Jo! Ty kráso. Přiznávám se, jeden blafák jsem nechtěl. 7-4. Ježíš, ty vole, to je dvojchyba. Ano. Jsem nervózní? Dobrý. Hele, tady bude chyba. Kámo. Znám to, to je ta strana. To je ta strana, znám to. Je to ta strana. 8. Je to ta, to je ta strana. To ne moje nohy, ta strana. To už je 9-4. To je 9, kámo. I'll be back. To jsem říkal předtím taky. Já nemůžu pravou! 10. Ale to je fakt divný, ty vole. Je to divný, ty, ta strana. To tam řekneš, to video. No, to je tam vše, to tam bude řečení mi dotklo. No, ale to je prostě ta vyjebána. Protože já tě taky porazil tam, vole, 10-5 nebo kolik. A prostě... To je strana. Je to strana. Takže díky za zápas. Taky. A je to zase pak na strana.